A sluníčko za oknem. Brzo vstanem. Výskokem. Když sluníčko je za oknem. A máme krásnou fotku. Obrázek jsem udělal, jak víla černovlasá, zářivá, pálala lesem. Jo, pospíchá, svěžným krokem dopředu, kolena pěkně svěžně nahoru, paže, kmitaj pěkně kolem těla. A tvář má rozářenou, oči jako peněné mandle, koukaj do světa, tváře červený, vlasy. Bohatý kolem ramen rozhozený, a tak běží, a tak jde pálala, skoro běží, ale pořád ještě jde, oči dopředu upřený, nahle papa, a viděl jsem toho pap předevčírem, a od té doby náladu mám bezvadnou, protože tu holku krásnou jsem na oslovil, jak to bylo, poslouchejte. Takže vyjdu na promenádu, vyjedu na kole a jedu a nejedno koukám. Taková krása, jak ta holka jde, papa, vznešeně, divoce, jak Amazonka moje vysněná, la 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 la. Nahle pes, přes osu přeběhne, na šňůře je pán, takže šňůra palalalala překážku. Vytvoří, natáhne se přes cestu a víla statečně vyskočí přes šňůru. Poslední zlatý stromy pod zimu nad ní zašustí, jezero kolem břehy olizuje. V dálce hory zasněžení už jsou na volé na cesty jižní, daleký, divoký s Amazonkou překrásnou. Takže já volám na ní, hej, je to bezvadný, to je nádherný, jak si prostě skočila a ona běží dál a dál, la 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 la, je jak ukám vykulenej. Za ní, jak po schodech na most vyběhla a po mostě přes řeku tu do města, kde gotický věže, la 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 se, na obzoru jo podzimním je bliští, jak slunce zapadá, skoro už tu. Všechno jako v pohádce, nebo jako pelala v nějakým filmu dobrodružním na začátku, taková epizoda se stane. Takže já okamžitě teda bobrátka, bodočka, kolo vytlačeným po schodech, nasednu na něj a šlapu, a jak ta holka pálala, víla, Amazonka, hbitá je tak daleko, daleko. Už je za mostem, dojedu jí a povídám, dovolte mi, dámo, překrásná, abych uchválil, jak krásně, svejšně, kráčí, to je dneska zvláštní. A vzácný, ona kouká doleva, tam, kde jedu já na kole, a tváři se usmívá divoce. Je to přesně ta scéna, no přesně, podobná scéna, jako když Steve Reeves na počátku filmu, myslím, že to je Maraton nebo co,
zachrání tu dceru krále, který se splašili koně. Tu, jaký krásná scéna. Takže si povídáme za chůze. Co dělá za sporty, gymnastiku a tenis pridělal, teďko nic nedělá, protože studuje na univerzitě. A usmívá se krásně. A potom teda přijdeme na náměstí, zahne na schody a jde tam do kavárny, že prejde jobovat. Má job, to je moje Amazonka, místo toho, aby je hrdě normálně se na divokém oři proháněla podél normálně bouřících moří a na pláži Trioptera tam dole na Atlantidě se mnou. Takže do kavárny rozdávat normálně hamburgery, tyjo, a nějaký koláče, tyjo, a kafíčko, tyjo. Ale svět je krásný, když básník Bart a rytíř z prastaré doby kráčí potom, teda jede na kole pomalu k jezeru a sní o těch jejich očích, o těch jejich ramenů a vlasech a o tím jí celým pázářným charakteru a svěžím těle. To je umělecký dílo prostě. Tudu, bezvedný. Celý ten její zjevení, celý ten večer, celá ta kulisa a skutečnost to je. A potom můj prostě příspěvek do toho, že překonáte ten ostych nebo to překvapení nebo ty normy společenský, jo? A dostáhnete rozhovor s takovou vílou a příjemnýho, jo? Originálního. Tohle to má básní. Tohle to má básní král. Je to kouzlo, je to kouzlo. Hned jsem udělal krásný obraz, jo? K tomu. Dneska ho vytisknu. Napíšu k tomu nějaký povídání krásný. Dám to do kouzelní obálky. A předám to víle, jestli tam skutečně chodí, tak ji zase najdu jak červenou karkulku popelku. No červenou karkulku ne teda, to jsem chtěl říct co jiného, jako tu popelku ten princ našel. La, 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 la. Jo, a to vám doporučuju, kluci, holky. Když potkáte někoho, někde, kdekoliv, kdo vás skutečně jakoby otřese vaší duši. Jo? A je to prostě přesně ten typ, jako ten, o kterým sníte, tak nenechte to jako nepropásněte to. Překonejte v sobě ten ostych a běžte za ní, nebo běžte za ním a nějak to navlíkněte elegantně, abyste se popovídali krátce nebo i dlouho. Protože, říkám vám, celý svůj život jsem to dělal a prožil jsem nádherný dobrodružství. Z těch stovek amazonek a víl a krásných studentek a sportovkyň, který jsem oslovil, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no muselo jich být 7 takových těch, který se mnou vážně potom vyjeli na tu krásnou cestu. A vždycky to obohatil, zkrášlil život.
přineslo to nový umělecký díla, básně, a prožitky a cesty a dálky a začarovanou duši, jo. Krásný pohyby, jo. Těla, tudy. A zdraví, velké zdraví. Adrenalin. Inspirace, jo. Adrenalin do těla a inspirace. Obrazy a tóny a básně do duše. Začarování světa. Čekře, pávám, jdem tam.